Dneska utratím 100 000 robuxů, abych uběhl maraton. Tak, já už běžím, teda spíš jdu. Natálku, ty mi utíkáš. Koukej, bouchale, já jsem už před tebou. Ale taky jdeš docela dost pomalu, lidi. Koukněte se, jak jsem pomalej. O, jak ten týpek tady úplně proletěl. Co to bylo, pro boha? Nedá se tady něco koupit, abych byl trošku rychlejší. Jak se na to koukám? Počkej, já chci jít zpátky, já už nechci být v tom závodě. Tady se dá koupit faster autoklik, tak to si koupím. To si koupím, abych klikal rychle, jo, za 300 robuxů kupuju. Tak, ale na to, co to nebudu říkat, aby byla překvapená, že jsem tak rychlej. My jsme mega pomalí, Natálko, to je hrozný. Tenhle závod končí za 25 sekund. Počkej, ale ty mě nějak doháníš, ne? No to nevím, to my jsme tak pomalí, že to ani nejde poznat. To je strašný. Já si tady koupím nějaký coiny, ať mám na vajíčka, třeba tady tohleto za 200 robuxů, tak. Za 20 sekund začíná další závod, Natálko, buď ready a musíme klikat. Já si jdu koupit vajíčko, kolik máš coinů? Já mám 2,3 tisíce, koupím si tohle vajíčko za 250, otvírám. Co tam bude? Co tam bude? Já jsem dostala jako kočičku. Nějaká liška, už bude závod, už bude závod, rychle si ji nasadím, ať jsem ready, tak. Běžím, běžím. OK, já jsem rychlejší, nebo nejsem. Ty mě dobíháš, jakou máš maximální rychlost? Já 250. Aha, já 167, no tak to OK, tak to jsem rychlejší, lidi, běžíme, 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 rychle kupředu. Oh, tady se pak běží po ledu, tady se jede po ledu, tak tohle je hustý, tak tohle je ten nejhustější závod, co jsem kdy viděl. Natálko, polni si, máme ještě 50 minut, musíme se dostat až do konce. Ano, ano, už běžím. Další coiny a tady je tráva. Ty obouchala, ale mám strašně rostomilou kočičku. Co ty máš za zvířátko? Taky mám kočku takovou, jo, je docela mega cute. Tady si dá koupit 50% top speed navíc. Jo, to si koupím. Za 300 robuxů, to mi hodně pomůže, lidi. Kupuju, tak bum. To se asi přičte až potom. Natálko, koukni se, jak jsme vzadu oproti ostatním. To je strašně trapný. My jsme úplně na začátku, my jsme se vůbec nikam nepohnuli. Jak je to možné? Já si jdu otevřít další vajíčko. Otvírám vajíčko za 2,5 tisíce. Co to máme? To je nějaký sop, jestli se neplatu, tak já si to koupím. Klikej, klikej, co nejrychleji dokážeš. Já už mám skoro 500. O můj bože, klikám rychle, klikám rychle, klikám rychle. Připrav se na závod, Natálko. Připrav se a jdeme na to. Už běžím, už běžím. Ty máš 1000? Jo. Ty jsi to vzal, bouchale, že ty jsi podváděl. Ne, jenom jsem si tady koupil pety. OK, už ti docela utíkám, ne? Jo. Ty už jsi na tom ledu, nebo nejseš? Nejsem, já jsem na začátku. Já mám 1,4 tisíce lidí, úplně tady sprintuju, ale pořád jsem úplně mega pomalý oproti ostatním. Co to jako je? To je strašně divný. A tady nad jménem mám napsaný noob, taky tam máš noob, ne? Jo. Pořád. To tam nechci mít. Běžím dál, rychle, rychle. Tady za tohle je 1,2 tisíce coinů. Tak to je mega hustý. Já se chci aspoň dostat do toho žlutýho. Víte co? Já si koupím tady toho peta. Já si koupím tady toho peta. Ty si koupíš pety za robuxy. Ty jsou extrémně OP. Ano, tak jako musím tě nějak dohnat, ne? To takhle vyhraješ ten závod, to není fair. Tak a dostal jsem se do žlutýho skoro. To není moc dobrý. Koupím si další vajíčko. Tohle stojí 25 tisíc. Já ještě ani nemám tolik. Já si koupím tady tohle za 500 robuxů, ať si můžu otevřít další vajíčka. Tak, kupuju. OK, jdeme si to rychle otevřít. Počkej, teď musím klikat. Teď musím klikat. Klikám, klikám, klikám. Musí být lepší než Natálka, rychle. Jsem zvědavá, teďka už jdu bomby, jako. Já klikám rychleji, já klikám rychleji. A běžím. Kde je Natálka? Ahoj, bouchale. Ty už jsi na ledu? Já už jsem za ledem, prosím tě. Děláš si srandu, ty jsi jako rychlejší než já? Ne, lidi, nemůžu být pomalejší než Natálka, to nemyslíte vážně. Ne, ty jsi mě fakt předběhla. O můj bože, tady můžete vidět, jak mě předbíhá. Děláš si srandu, ty jsi skoupila ty pety za robuxy, to není fér, to je podvádění. Počkej, nekupoval jsi taky náhodou něco za robuxy? No, možná, to je jedno, o tom se nebudeme bavit. Musím si taky koupit nějaký dražší věc, abych ji předehnal, lidi. Jsem mega rychlá a teďka tady taky zase slajdu po ledě. Tak, víte co? Lidi, já si tady otevřu vajíčko za 25 tisíc. Fakt, ty máš tolik coinů? Jo, koupil jsem si za robuxy. O můj bože, tady je zase tenhle, ten není vůbec dobrý. Tohle vajíčko stojí 200 robuxů. OK, to si otevřu, na to jsem mega zvědavej. Otvírám, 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 co tam bude, prosím, ať je tam něco dobrýho. 3, 2, 1, wow, exkluzivní. Ten vypadá krutě, ten vypadá strašně krutě. Tak, já jdu teďka taky otevřít tady vajíčko, takže jsem zvědavá, jestli mi z toho pane, že je to dobrýho. Rare, super. A já teď musím rychle klikat na Natálko, koukni na mýho peta. Galactic Angel, kde jsi to sebral? To stalo 200 robuxů to vajíčko. Já to vyhraju, teď nevyhraješ, nemáš šanci. Jdeme na to. Běžím, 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 běžím. Lidi, koukněte se, já už jsem tady na nějakém ledu. Tak to je hustý.
Ale Natálka mě dohání, Natálka mi šlape na paty, tak to nenechám. Ty, ale jsi docela rychlej, no. Už tam přebíjáš nějakého dalšího. Jo, jsem rychlejší než ty. Musíme se dostat do cíle. Jo, dáme si závod o 1000 robuxů, kdo se dostane dřív do cíle, OK? Jako fakt? Jo, klidně, uvidíme. Sprintuju. Dostanu se aspoň do toho červeného, prosím. 5, 4, 3, to nestihneme, jsme bez šance, škoda. Kolik stojí další vajíčko? 25 tisíc, jdu otevřít vajíčko za 25 tisíc, co jsem ještě neotvíral. Co tam bude, prosím, držte mi palce, ať tam něco OP. OK, tohle je docela vzácný, není to extrémně vzácný, ale je to docela dobrý. A už jdeme běžet. Oh, jsem ready. O, můj bože, koukněte se, jak jsem rychlej. Jo, úplně neskutečně rychle sprintuju. A jo, bouchale, jak to udělal? Koupil jsem si další pety. Jakou máš maximální rychlost? 3800 zatím. Já skoro 20 tisíc. Cože? Jo, bylo to docela drahý. Každopádně lidi, tady se dá koupit ještě něco, že můžu mít víc petů naraz, to si koupím za 500 robuxů, to se bude hodit, protože 3 jsou celkem málo a já se chci dostat až do cíle. Tak, kupuju, pak si nasadím všechny. Sprintuju. Natálko, koukej, já už jsem v polovině toho prvního. Já jsem úplně slabá, to tě musím nějak dohnat. Koukni na to jedno týpka, jak úplně rychle běží, co musí mít za věci pro boha. To úplně neskutečný, jak je rychlej. A on si to běží jen tak znova. On nás předběhne několikrát. Tady je potom za to 100 000 koinů, když doběhneš do červeného. To je strašně moc pro boha. Jdu si otevřít dalšího peta za 25 tisíc. Rychle. Jdu si to otevřít. Tak otevírám, ať tam něco OP, prosím. Co tam bude? OK, epické, děláte si srandu. Otevřu to ještě jednou, tak. Epické je dobrý. Ten je mega dobrý. Mám celkem 5 petů, Natálko, koukni na to, jak to vypadá neskutečně hustě. A jo, ty jsi mega rychlej. A jdeme na to. Mám maximální rychlost 35 tisíc. Wow. Klidněte na like lidi mezi tím, co klikám já. Klidně tať mi pomůžete. A jdeme na závod. Už vyběhla s Natálko. Jo. Já už jsem tě dávno předběhl, koukněte se na tu rychlost lidi. Já budu možná nejrychlejší ze všech. Já jsem první, dívej. Já to vidím. Natálko, pospěš si, ať mě předženeš, ne? Já se snažím. On mě předbíhá, Natálko. To snad ne. Já to vidím, on tě dožene. On mě předehnal, on byl jak nějaká raketa lidi. Sprintuju rychle. Že už bych se dostal do cíle. Já bych to možná mohl zvládnout, i když ne, já to asi nestihnu o pár sekund. Máš 6 vteřin. To si snad děláte srandu, tak o 5 sekund jsem to nestihl. Ne. Skoro bouchale, už to skoro měl. Peta za robuxy si koupím, jako má Natálka, touhle, za 300 robuxů. Tak, kupuju, použiju ho a budu mega rychle klikat. Já se do toho cíle prostě dostanu. Klikej, Natálko, tohle je ten nejdůležitější závod o 1000 robuxů. Já mám rychlost 60 tisíc a jdeme na to. Tak to je neskutečný. 60 tisíc? 63 tisíc maximální rychlost, kolik máš ty? Já mám 8600 jenom. No, ten taky docela dobrý, jo, to je docela dobrý. Běžím, já jsem první. Ne, on mě předběhne. Nesmí mě předběhnout. Bohle, on tě dohání. Ne, to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. On mě předběhne. Děláte si srandu, lidi. To snad ne. Každopádně můj cíl je se dostat do cíle, jo. To mi je jedno, že mě předběhnou. Nemusel jsem být první. Natálko, ty jsi teprve ve žlutým, že? Jo, já jsem teprve ve žlutým. Mezi tím, co běžím, lidi, tak vám řeknu, ať si koupíte můj nový merch, který se dá koupit na bouchashop.cz. Je to ideální dárek na Vánoce, takže kupujte rychle, než se vyprodá. A já už se blížím k cíli. 10 sekund, já to dám. Já se fakt dostanu do cíle. Ty jsi tam safe. Jsem v cíli a teď předběhnu Natálku znovu. Ještě ji předběhnu jednou. Ne. Běžím. Dám to. Jo, předběhl jsem tě. Nice. Paráda lidi, stali jsme se tím nejrychlejším běžcem. Kupte si můj boží merch.